Čus lidi, já vás vítám u našeho dalšího videa, či dalšího dílu z našich reakcí na YouTube. Ano, máme tu další reakci. Tentokrát tu máme velmi zajímavou reakci, protože mě zase přišlo nějaký nový oznámení od vývojářů hry Poppy Playtime, takzvaně Mob Entertainment. A tentokrát jsem nevěděl, o čem to bude. Myslel jsem, že to bude zase nějaký Destroy Soulfall nebo něco takového. Ale oni vydali něco hodně, ale hodně šíleného. Takže lidi, nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem, přidejte super koment. Jsem tady zase já s webkou, takže mě krásně uvidíte. No a lidi, my jdeme na to. Dokoukej tohle video do konce. Tady nahoře v kartě máš nějaký další díl. No a my jdeme na to. Jdeme tam napsat Mob Entertainment. Klikneme jejich kanál. Odebírám je. Videa. Ano, lidi, je to pravda. Před 2 dnama vydali trailer Poppy Playtime Chapter 4. Teaser trailer. Lidi, neviděl jsem ho, takže lidi, my jdeme na to. Vidím ho poprvní, nevím, proč zase YouTube říká, že ho viděl, i když jsem ho neviděl, kámo, vůbec nevím, o co se jedná. Ale lidi, my to jdeme zjistit. Ještě se podíváme na Steam page a jdeme na to. Takže zapínáme. Jako první necháme to prostě rozjet tak, jak to je normálně. Ale ještě předtím dávám like. Dávám kvalitu, kterou já si normálně dávám, což je 480p. A my jdeme na to. OK, do kde asi? What the fuck? Takže Smiling Critters. Všichni tam je i Catnap. Jo, malá verze, proč je tam druhý do kde? Nějaký harampáň tam je. Čtyřka. Ne. To nemůže být v lednu. Kámo, jestli to... Kámo, takže to znamená, že v lednu. Kámo, víte o tom, jak jsem říkal, že... V tom předchozím videu, z těch reakcí, The Story So Far, že nebo prostě v tom, jak jsme prostě říkali, co si myslím, že bude Poppy Playtime Chapter 4, jakože Poppy Playtime teorii. Kam já jsem říkal, že prostě to bude v lednu. Prostě další rok. Vyjde Poppy Playtime Chapter 4 prostě v lednu to vyjde. Já to nevím, ale jsem si jistý, že by to mohlo být v lednu, nebo myslím si, že by to mohlo být v lednu. Je to můj tip, takže jsem rád, že to takhle fakt je. Takže v lednu to vyjde. Já to vím. Nebo jako nevím, ale... Prostě jsem si... Prostě... Myslel si, že to vyjde v lednu. Já fakt tomu nevěřím. Nebo věřím, že by to mohlo být v lednu, ale já fakt nevím.
Zmatek. Kámo, možná se to ofiko ověřilo. Kámo, lidi. To je crazy. OK, lidi, jdeme si to ukázat znovu. Ale tentokrát to budeme stopovat. Takže tady můžeme vidět toho, já nevím, jak se on jmenuje, ale tady je toho zeleného, to byl hop, ne, hopi, možná jo, hopi, hopskoč, myslím, nebo prostě, nevím, jak se jmenuje, já znám Kidnapa a do kde je. Takže tady je Kidnap, teď to stopnu, to je v tomhle. Je tu Kidnap, ta jeho malá verze. Je tu Dogday, jsou tu dva Dogdayové, takže to znamenalo, že těch Dogdayů, nebo těch jakože hraček, těch Smiling Critters, bylo asi víc. Pak tu máme ještě tady toho Fluffy něco, Baba Baba Hen, nebo něco takového. Toho Hopi Hop Skoč, nebo nevím, ne Hopi Hop Skoč, no, já nevím, já už si to nepamatuji. No, to je prostě jde. A je to někde na nějaký skládce. Jo, teď tohle, já nevím, jestli to jde dobře vidět, ale tady tohle. Tohle se pohlo, tady tohle. Tady tohle, tady to černý se pohlo. A zneškodnilo to tohoto, dokdy je. Počkej, já to teď zpomalím. Jo, teď se to začalo hejbat. Sledujte tu černou věc. Kámo, to zkusíme to znovu. O 10 sekund. Normální. Tak, teď to zpomalíme úplně na nejmíň. Co to jde? Budu se to snažit stopnout ten nejlepší čas. A teď se to začalo hejbat. To je asi jeho pusa. Takže to vypadá, že další nepřítel bude ovce. Mě to strašně připomíná ovce, nějakou černou a šedou. Mě to strašně připomíná nějakýho, není to nějaký vestě, který měl být taky v tom Smiling Critters. Třeba ale, že se tam nějak nedostal, že nějaký jako poškozený typ nebo něco. Počkej, dále si to? Ukážeme si to teď jako ve zpomaleném záběru. On vzal tu popy a od té doby se to začalo pohnout, nebo ne, on vzal nějakou pestí věc a od té doby se to začalo pohybovat. A má nějaký jako rohy nebo něco. Teď si to ukážeme v normálním. Kámo, to je fakt ovce. To je fakt ovce. A vypadá to, že to je fakt na nějaký skládce. Kde byly všechny ty hračky. Počkej. On začal odhalovat ten svůj obličej. Ne.
Kámo, pište do komentářů svý teorie, co si myslíte o tomhle. Kámo, to je scary víc a víc. Tohle vypadá ještě víc scary než catnap. No a tady máme čtyřku. A mě by zajímalo, co je v tom pozadí. V tom taky může být nějaký secret, nějaká lokace nebo něco. Ale jako extrémně mě to připomíná ten první trailer, teaser na tu trojku, kdy tam byla taková ta maska. A teď tady ukážu, hodím někde ten obrázek, jak to vypadalo. Jej. No a teď tady. Leden. Lidi, vyjde to asi možná v lednu. To jsem fakt jako nečekal. A pak Mob Entertainment, odebírám vás, takže mám vás rád. A konec. Kámo, to není možný, ale lidi, to není všechno, to není ještě všechno. Protože ještě nám jediný, co nám zbývá, je se podívat na Steam page. Což já mám na mobilu Steam page. A lidi, my si tady napíšeme Poppy Playtime. A už to tam je. Jednička je zdarma, dvojka je za několik eur, trojka je na několik eur taky. A čtyřka si myslím, že bude ještě dražší. A je tam znázorněna ta ovce. Jednička, tak to je prostě obyč. Jedině změnili trošku design toho Hangiho. Dvojka, to je myslím, že normální obyč. Trojka, to je taková víc děsivější. Čtyřka, kam na mě působí víc děsivější. My se jdeme podívat na tu čtyřku. Bude oznámeno. Já nechci teď tím tady, ne? Vývojář Mod Entertainment, nějak takhle bude vypadat řádek na Steamu. Musí tě zase oči, kámo, to dělal lehké. Tento obsah vyžaduje, jo, to víme. Tak, a teď se podíváme na obrázky. Já si to stáhnu asi. No, takhle. Tohle vypadá na nějakou... Na nějaký lobíčko. Je nějaký znak. Nějaký... Tři barevný čtverce. Bude zase nějaká kombinace, ne? Zase fejkový nebe. No ale tohle fakt vypadá na nějaké lobíčko, že tady budou dveře tam a tam. Že tam zase budeme muset nějaký minihry nebo nějaký prostě challenge. Tak jdeme dál. Stáhneme v plné velikosti. Tak to je nějaká šachta. Nějaká kanalizace. To je divný. Zase je to všechno pod zemí, ale jako myslel jsem si, že to bude nějaký park. Což jako ještě zatím nevím, může se to zaktualizovat. Další. OK. Generátor. Počkej, hej, tak tohle mě extrémně připomíná takovou tu jeskyni. Nebo nějaký prostě výhled na nějakou tu jeskyni. To bude v té jeskyni ještě níž, kámo. To je nějaká, nevím, nějaký oblouk, něco. OK. Dále. Tak tohle nevím, co to bude. Počkej, cože?
Kámo, hej, tak tohle je gej. Tohle je, mě připomíná věznici, kde možná už zavírali ty buď hračky, jakože Ketnepa, máme Long Legs, možná i Boxy Boo a ty svý všechny, ty Bigger Buddies a ještě plus k tomu možná i ty děcka nějaký. Nebo ty prostě lidi, kteří se měli stát těma hračkama. A vypadá to, že do nějaký celé se podíváme. Ale je to crazy. Kámo, jak to bude končit? To nevím, jak to bude končit. To nikdo neví. Tady máme zase nějaký puzzle s tou fialovou rukou. Takže fialová ruka bude. Nevím, jestli zelená, ale zase skoky nějaký jeskyni. To mě připomíná zase něco ze trojky. Zase v té jeskyně. A šestka, hustý, kam plagátek. To by mě zajímalo. To si možná i stáhnu. Stáhnu obrázek. Na náhledňák. Poppy Playtime 4, to ta čtyřka se jim povedla. A teď si ho můžeme prolínout ještě. Takže bude tam nějaký kostra. Je takový šedobílej. Černo. Šedobílej. Takže takový temný. Temnej a lokaci nevím. Je to bez těch scary už. Lidi, je to hustý. Kam se ta hra dostala. Přidat do se nám přání. New characters. Více lore. No a zase to bude větší, jakože oh my goodness, kámo, no tak to asi můj kompl zase nevládne, takže zase z tohoto můžete očekávat reakci. Jak? Ok lidi, a my se uvidíme teda příště, takže pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem, přidejte super komentno a my se uvidíme u nějakého dalšího videa, takže děkuji, že jste sledovali a jinak čus!